Zdravím vás, tady Lexa, se mnou je tu opět Isaac. Dneska hraju za Evu a bohužel asi nebudeme mít Mega Satana, ale to nevadí. Už jsme s ní porazili Haše, bohužel dál jsme se nedostali. Bosraž už máme, Great Mod taky máme, ale teď mám superovej vlastně spoustu věciček, který mám. Mám tady rubber cement, mám curse eye, který je teda jakoby chargeovací, ale to nevadí. Oh, holy water. No a pak mám i cricket's body, díky kterému se mi slzy rozdělujou do více slz. Což je úplně superový. Lepší by to bylo, kdybych neměl to curse eye, ale nevadí. Jo, a taky máme spoustu lítání. Máme Spirit of the Night, což jsou spectral týry plus lítání, a mám i Transcendence, takže mám double lítání. Tak. Tady pavoučci na stěnách, pohodička. Já si myslím, že při troše štěstí bychom stihli jak boss rush, tak i Haše. Uvidíme, jak se nám poštěstí. I když už to dělat nemusíme, protože už to máme hotový, ale Petrou to se mi hodí, kdyby jsme měli nějaký ultra blbej předmět, tak si ho můžeme přeměnit. Tady ta jiná nebyla, jak jste si mohli všimnout, tak by mohla být tady. Ano, je tady ta jiná. Tohle to odbouchneme. Mám spoustu dalších předmětů, třeba cricket's body, který dává spoustu damage, potom small rock, taky damage, potom 25ák, a máme i guppy scholar, jeden část guppyho, takže nám stačí jenom dva gupácký předměty a budeme guppy. Ale mě to ani zas tak nevadí, protože i tak jsme docela OP. Tak bych to nazval. Taky máme Tamiho hlavu, která teda střílí slzy do všech směrů. A ta nám hodně pomáhá. Tak, tady genzrové jsou dole, parádička, dobrý. Můžeme dál. Nebyli jsme tady, můžeme se kouknout. Já vždycky budu dávat Tamiho, protože Tami je ultimátní zabiják tady. V téhle části hry. A Envík. Dobrý. Já si myslím, že stihneme jak boss rush, tak i to Haše. S tímhle s tím buildem, co teď máme. Teď jsem zbytečně vyplácal jeden klíč, ale ono to ani zas tak nevadí. Já si myslím, že s tímhle s tím buildem, co máme, je to víceméně jedno. Teď nám to netrefilo tady srdíčka, ale v pohodě, co máme. O, tohle nepotřebuju, to si radši nechám Petrou, abych si vyměnil nějaký itemy, který nebudu potřebovat. Dobrý, čabák dostává teda kouř pořádnej. Jukneme sem, jo, tohle si vemu, proč ne, a můžu si vzít i tohle. Broken Watch, buď se nám zrychlí, anebo zpomalí čas u normálních místností, a ten Habit, když nás hitnou, tak se nám nabije spaceový item, což se mi hodí u Tamiho, který má vlastně jenom jednu nabíjecí část. Tak, puberty, to nedělá víceméně nic. Koukneme se tady na bose, je tady Loki. No, Lokiho jsme zabili jenom díky Tamimu. Vemu si speed belt, abych byl rychlejší, protože život nepotřebuju. Za F-ku rozhodně ne. Čím míň srdíček máme, tím líp. Tady byl blbej item, to vážně taky nechci. Takže se nemusíme zdržovat, tak. Tady máme klíčando, vemu si a jdeme dál. Tady nic není, tady to pozabíjíme rychle. Ten Tamiho hlava, to je ultimátní zabiják.
na jakoukoliv místnost. Paráda. A jdeme dál. Supervej build teď mám, soulový srdíčko, rozhodně se hodí, půjdeme třeba dolů. Arkádovka, tam ani nemusím. Akorát by mě to zdržovalo, kdybych tam začal hrát. Tohle to rychle proběhneme, pohodička. O, tohle to zase tak rychle neproběhneme, ale taky pohodička. Půjdeme nahoru. Vystřelíme tam jeho, něco mě hitlo, škoda, nevadí, ale máme spoustu penízků. Tady máme obchod, takže se koukneme do obchodu. Ale, grýďák. Trochu jsem v něm doufal, že tady bude, ale to je úplně jedno. Tady tajná nebude, můžeme se kouknout po tajný, času máme habaděj, tady by mohla být tajná, není, tak by ještě mohla být, nevím, kde by mohla být tajná, ale tady jsme ještě nebyli, tak se koukneme, Genzer, pohoda, černý srdíčko, vyplatilo se sem jít, kouknout, rozhodně se vyplatilo, tajná by mohla být ještě tady dole. Uvidíme. Taky není, jo. Zajímavé. Tak kde by ta tajná mohla být? Kejbam. No, klasická naše bejvala. Furt bere, ale nedává. OK, nevadí. Vememe si ho. Může se nám hodit. Tak, pavoučci na stěnách. Dobrý. Tak, už vím dalšího adepta na tajnou, může být tady, zkusíme to, a je tu, Gameboy Buck, proč ne, můžeme si vzít Gameboy Buck, tak klíčando, OK, máme tady bosse, ještě si to tady doprojdeme, křiklouni, mrtví, nic se nám tady neobjevilo, druhou tajnou zkoumat moc nebudu, koukneme se rovnou na maminu. Tak, mamina dostává čout, teda úplně nehoráznej, a s F-kou nemáme víceméně nic, tak půjdeme třeba nahoru, koukneme se semhle, ale tady máme spoustu penízků, můžeme si vzít Ghost Baby, proč ne, Judgment, času máme dost, můžeme něco naházet do Judgmenta, třeba nám dá mapu nebo něco, nebo kompas nebo něco podobného. Jídlo si víceméně vzít můžu, protože FK může mít jedno papání, tadyhle z toho srdíčkového Judgmenta to asi necháme být. Koukneme se na Boss Rush. I pekák. Tohle to ne. Double shot. Jo, já si vemu double shot. Děkuju. Double shot je fajn. Double shot je rozhodně fajn. To si vemu. Au. Nevadí. Sice nás něco zasáhlo. Tady bude ještě ta válka. Ale ona rychle umře, viď, válko? Umřeš rychle, viď? Ano, umře rychle. Červíci plus čubáci, ne, to nejsou čubáci, sakryš. Ježiš, jak se jmenujou? Teď v rychlosti se mi to nevybavuje. Nevadí. Tak, tady je čubák. A Little Whore může dělat nějakou škodu, ale já si myslím, že to všechno pořešíme úplně v pohodě. Dobrý, Little War je dole. A jdeme dál. Tak. Tady Arriversary. Ten má naváděný Brimstorm. To by mohlo občas bolet. Ale naštěstí máme Double Shot a ještě rozdělování střel díky Cricket's body, pohodička. Já si myslím, že tohle to dáme úplně v pohodě. Feminák, tak ten padnul hodně rychle. Tady Steve Nové taky toho moc neudělali. Co máme dál?
Jo. Tady pan Fallen se hned rozdělil. Tak pohodička. Co dál? Teď nevím, jak se jmenou tyhle ty hnusný želatinový červíci, ale taky padnou hned. Tak dobrý, co máme dále na skladě? Monstro 2 a Cage, Johnny Cage. V pohodě, nikoho se nebojím. A, sice mě trefili, nějaká zbloudilá střela mě občas trefí, ale já si nikoho nebojím. Já si myslím, že tohle to úplně v pohodě dáme. Tak, Monstro 2. Co mi můžeš udělat, kámo? Tady na tebe vystřelím. Tam je ho. Trošku z těch střel se mi to laguje, to se omlouvám, ale myslím si, že to nebude zas tak hrozný. Co dál? Bobíky, bobíci, ty nemají moc životu. Plus tady Geminák, taky šel hodně rychle. Tady Stain. Stain by mohl udělat nějakou neplechu. Uvidíme. Ale moc toho neudělal. Trefil mě. Jo, trefil mě. Takže udělal neplechu. Parchantík. Já si nestíhám vybavovat ty jména, jak je to rychlý, tady máme Gyšáka, ale tam ten chat, jo, tam ten se jmenoval chat. Dobrý, co máme dále? Ragmena a tady Hanta. Hantáci, ty nejsou hezký, ale jak vidno, nemají moc síly na to, aby mě zastavili. Dobrý, dáme dál, další vlnu. Kyrou Queena, ta je nepříjemná v tom, že prdí vlastně tadyhle ty červený hovínka, co už jsme tady měli. To je vážně nepříjemný, když se trefíte do toho hovínka, to vám dá velkou damage a potom tady máme Jamesa Bonda, neboli Lokiho, neboli Toma Hiddlestona. Dobrý, tak. Červíci plus tadyhle ten odp, nevím jak se teď jmenuje, ale je tuhej a to je nejdůležitější. Dál, co máme na skladě dál? Smrtku, s kým? Asi s Piňákem bych si tipnul, ne, je to Frail, asi. Jo, je to Frail. Tak Frail umřel, Smrťák umírá také. Dobrý, ještě někdo? A to je všechno, dobrý, tak máme Virgo, to je protekce. Vlastně když nás někdo trefí, tak můžeme dostat štít. To se nám bude hodit. Tak, bomba jednička. Doufám, že stihneme i toho hašašáka, aby jsme se mu pomstili za to, co nám udělal minule. Infested je superový, Hierophant ještě lepší. Tak. Pohoda. Všechny tady zabijíme. Půjdeme tady do Elkový. Tady je spousta žirafáků. Nechal jsem se hitnout, to je škoda. Dostali jsme. Klíště nechci. A já koukám, že ani nemám žádný pořádný trinket, víceméně nemám vůbec žádný trinket. To je škoda. Ukaž se. Tak, dobrý. Tak, bednička, dvě bomby, v pohodě. Tam jo, hlava to všechno zvládá. To je nádhera. Půjdeme třeba dolů. Ale. Tady pozor, dobrý, nic nás nehytlo. Tady nás něco hytlo, to je škoda. Zas tolik životů nemám, abych řekl pravdu. Takže pozor na to, budeme si muset dávat pozor. Tři bomby, ok, bereme. Hovínko.
Hovínko nás trefilo, sakryš, ale máme štít, který je nám teď k ničemu. Zkusíme tady odbouchnout zeď, třeba tady bude tajna a je tady. Supergrid. Zase mě trefil. Tak to není vůbec hezké. Teď nemám moc životů, konkrétně jenom jeden. A to se nevyplatí. Myslel jsem, že nám to bude lehčeji, ale jak vidno, tak asi ne. Zkusíme něco naházet do žebráka, dal nám malou čestu, to nám občas něco náhodně vyleze. To, co bejvá v čestkách. Dobrá, tak uvidíme, co nám občas padne. Tak, tady otroci, pohodička. Tohle by mohlo být nepříjemné a umřeli jsme, sakryš. Naštěstí máme život navíc. Ještě jeden život potom budeme mít. To mě mrzí, protože teď se nám snížila možnost na ďábelskou místnost. Two of clubs, OK. Necháme si. No, na haše asi teda nepůjdu. I když bych ho stihnul, tak na haše nepůjdu. Soráč. Kdo ví, jestli to vůbec dáme nějak, tohlensto. Tohlensto jsme dali Stevena Vemusi. Vemusi Stevena. Ale máme málo životů. A to mě mrzí. Přece jenom s jedním životem na haše asi těžko člověk může jít. Dobrý. Viděli jsme, jak to bylo v minulém díle. Tam jsem vlastně porazil hašášáka, ale nedal jsem Isaaca, což byl docela trapas. Ale tohle to si otevřu. Ale, strašně rád bych si vzal oboje dvoje. Zkusím Petrou. Ty vole. Nemůžu si vzít nic, soráč. Ale zase jsem se sem objevil. No. Nechám si tady dvě srdíčka a kašleme na to. Jestli se tam objevíme, tak si vemu asi kupy herbal. No. Uvidíme. Tak. Tady naštěstí máme toho Tamiho, který to dává úplně bravůrně. Tady máme zpomalenou místnost, což se nám bude hodit. Ale furt jedna rána a umíráme. Prostě není to nic zaručenýho. Což mě trošku... Vlastně já kecám blbosti, teď už máme tři životy. Takže v pohodě. Koukneme se semhle do Zubatice a tady máme asi další Petrou. Tak to si máme Petrou. To si rozhodně vemu. Nechám si tady damage up. A jdeme na Itlívu. Dobrý. A ty jsi nějaký velký kámo. A přesto si umřel. Tyhle ty radši pástnu. A máme tady mamináka. Tak v pohodě. Itlivu bychom mohli v pohodě dát. Ale, dostal jsem Hitjando, to je škoda. Sun. Tady vidím, že máme tajnou místnost, ale je to přes tu blbou místnost, tak nevím. Vidíme, jestli vůbec dáme Itlivu. Ajajajajaj, dostal jsem Hitjando. Naštěstí jsme se objevili. Ještě jednou. Tak, to zkusíme znovu, trošku líp. Pozor na ty očička. A stejně mě trefili. Ale ještě žijeme. Tak to zkusíme ještě jednou. Pozor. Ne.
A ještě žijeme. No tak to je úžasné. Zkusíme tady tajnou místnost. Není tady. No, musíme to dát. Když už nám to dalo tolik... Oh. A zase žijeme. No tak není to úžasné. Je to úžasné. Musíme si vážně dávat pozor. Budu se soustředit. A dali jsme to a umřel jsem. Ale dali jsme to. Jdeme nahoru. Já mám takový štěstí. Asi 4x nebo kolikrát za sebou mi Guppy Scholar zachránil život. Tak to se mi ještě v životě nestalo. Ale to neznamená, že to teď ještě dáme. Potřebuju nějaký soulový srdíčka. A to okamžitě. Tyhle ty by měly být v pohodě. Ty by neměly být zas tak špatný, ale fakt, jak říkám, soulový srdíčka je teď to nejdůležitější, co potřebujeme. Já na tu F-ku nemám štěstí, vážně ne. Dead. No. No, možná... Možná jsem si měl nechat tu detku. Ho, 50% čísla. A, srdíčko, dobrý. Tak máme, když tak, povolenou jednu chybku. Uvidíme, jak se nám bude dařit u pana Aizerína. Tak, Daddy's Long Legs. Je mrtev, to jsme rádi, jdeme sem. Pilulka. A jsme menší, to se nám hodí. Bezhlavý koník přežil, tam jeho. Dobrý. Tak, lokáči. Jeden je tu hej, druhý je tu hej. Justice. No, nic moc. Takže bychom si nechali, ne, já mám dobrý tears up, takže si rakovinu nevemu. No, tak tenhle ten umřel hodně rychle. Tenhle ten taky. Dobrý. Furt jsme na tom relativně fajn. Dobrý, tady zkusíme tajňocha. Není tady tajňoch. Já bych radši pořešil tu tajnou místnost, protože tam by mohly být nějaký srdíčka. Člověk nikdy neví. Tady asi nebude. A že by byl tady tajná místnost? Tady je tajná místnost. Bohužel žádný srdíčka tady nejsou, jenom pavouci, tak fuck you, pavouci, ale 5 koruna. To vážně teď nepotřebuju, ale nevadí. Myslím si, že jdeme správnou cestou. Uvidíme, jestli dáme Aizerína. Jestli dáme Aizerína, tak to bude v pohodě. Tak, smrťáka jsme dali jako nic. Co je tohle? Infested? To mi může pomoct. Tak. Dostal jsem ránu. Uvidíme, umřel jsem. Ale mám další šanci. Dobrý. Zase jsem umřel. A zase mám další šanci. Zkusíme tady tajný. Je tady. Ale. Tady by to mohlo být fajn. Já radši budu vždycky odcházet odsaď, protože tady jsou červený bohýnky a ty nejsou hezký. Dobrý. Odbouchneme to tady. No, nic moc nám to tady nedalo. Uvidíme. Musíme se soustředit na ten boj. A teď jsem umřel. Škoda, ale byl to superový run. Strašně se mi líbil. I když jsem ho nezvládl, líbil se mi tenhle run. A doufám, že se líbil i vám.
jsem rád, že jste se dodívali až sem, pokud jste se dodívali až sem. Koukněte se na moji facebookovou stránku, dejte tam lajčando, dejte lajčando, jestli se vám líbilo i na tohle video, rozhodně odběr, budu za to moc rád, mějte se hezky a pa pa.